Druhé kolo, tentokrát v Praze, kosa jak prase, nicméně přesto jsme v Praze na druhém kole a jsme zvědaví, kdo nám přijde z českých děvčat. Máme tu zase nějakých zhruba 10 bab, které se přijdou ukázat. Tak uvidíme, jaké budou Češky. Slovenky byly velmi zajímavé, plné energie, různé typy, velké, malé, chudé, vysoké, nízké. Tak uvidíme, jak to bude v Češkách. Když řekneš to prostý slovo. No, ale nebojím se nic, český holky, krev a mlíko. Pojď. Pojďme na to. Chceš hnědou kávu? Jsi rasista? Bílá není, nebo co? Bílá není. Hnědí pijou bílou. A bílý hnědou. Jasně, já si dám jedna mikina. Cigánské kafe si dám. Hej, more. Za každý slovo řekni os, ministerstvo os. Kavos, oktagonos. Co ty máš za plán, jak budeš se fotit s holkama tady, nebo? Nemůžu, žena by mě dobila. Musím makat. Žaneta. Takže nejdřív bychom vás nafotili. Myslím, že vám Michal říkal, nebo nevím, kdo vám volal vůbec. Ať si vezme Filip, fajn. Ať si vezmete nějaký věci, to bude 2 minuty každá. Nečekejte od toho žádný jako modelkovský set. To nepotřebujeme v tuhle chvíli. Ale vás to bude bolet. Jo? A nebude to vždycky příjemný. A nebude to vždycky jako mít chuť a tak dál. Takže to budete spoustu krásky zdát, určitě, tak jako to chtěli zdát oni. Proto my potřebujeme od vás, abyste se nám zaručili veřejně. To znamená, my si to natočíme. Ono to musí být aj pre vás aj v tom zmysle, že keď vy budete v tom najťažšom bode, keď si to chcete zdať, tak nad vami to musí vysieť ako tá hrozba toho, že takéto zdám, tak toto sa stane. Toto som slúbila, že spravím, takže ne, idem ďalej a nezdám to, hej. Takže ono to aj pre vás. Ako. Vlastně nějaká taká ta stopa, čo vás, no, čo vás no. Udrží v hře. No. Těším se, jsem trošku nervózní, ale víceméně se těším. Na tento malý zázračný Olympus byli nafotěni skoro všetci zápasníci oktagonu. Nafotil jsem ich já. Ale všechny ty plakáty, billboardy, bigboardy, všechno, co jste viděli v show od jednotky až doteraz, s tímto malým miláčkem. Takže to je odkaz pro všech fotografů, že nezáleží na tom, jaký máte foťák, ale na tom, jak to robíte. Tak jmenuji se Dominika Brošková. Moje výška je 165 a váha 53. Vždycky jsem chtěla vyzkoušet nějakou výzvu, kde sama sobě něco dokážu. Tátu jsem o tom mluvila a ten mi říkal, že by mě nerad viděl prostě mlátit se s nějakou holkou. A určitě by to nebyl problém přibrat, jelikož vím, že by to asi byla potřeba, takže s tím počítám. Kde bych trénovala? Tak jelikož teď chodím trénovat ke kamarádovi, který je mimo jiné i profesionální zápasník. Asi ho všichni znají, je to Michal Martínek. Jmenuji se Eva Melová, momentálně vážím 75 kg. Táta, ten mě jako podporuje, ten zase říká, že je dobře, že nesedím doma na zadku. A že bych měla zbude do 58 kg, tak by to byl problém určitě. 75 si říkala? 75 na momentálně. Záruku, já jsem teda přemýšlela, co mám vymyslet a vzhledem k tomu, že toho moc nemám co podpálit, tak mě napadlo, že bych se nechala vypnout od Michala Konráda na tréninku, no. A jmenuji se Ivy Hašková, je mi 18 let a vážím 68 kg. Už jsem jakoby boj několikrát zkoušela a už jsem párkrát dala ránu, když jsem se musela někoho zastat. Protože se mi nelíbí, když se prostě někomu ubližuje. Pak jednou vlastně takhle napadl mojí kamarádky mladší sestru. A tak to jsem prostě už nechtěla jako dál, aby se to takhle řešilo, tak jsem si počkala před školou. Řekla jsem mu, že tam na mě má počkat, nečekal to a dostal. Takže ahoj, já jsem Míša, je mi 26 let. Prepač, a je to jezvisko? Hanková, teďka mám, momentálně si myslím, že kolem 105 kil. A výšku? A výšku 174. Spolupracovat s nejlepšíma zápasníkama, které mám vlastně ráda, na které se chodím dívat pravidelně, je pro mě velká šance. A jakou záruku jsi si vymyslela? Takže bych si nechala holit hlavu při přenosu od Luckyho. Nový telefon. Ano. Fakt, výraz.
Moje jméno je Dominika Ševčíková, je mi 22 let, teď momentálně vážím 54-53,5. Pocházím z Brna, kde také studuji, jsem na právnické fakultě, teď třetím rokem. Někdy ve volném čase ještě ráda dělám krav magu. Tak já jsem nad tím doma hodně dlouho přemýšlela, ale takový ten prvotní nápad a myšlenka, proč se přihlásit, bylo hlavně to, že okolí mi často říká, že holka jako já na to nikdy nemá, nikdy na to mít nebude. Mamka mě právě říká, že holka jako já, prostě, že to pro holky není, že mě tam budou mátit do hlavy, že mě zlomí ruku, nohu, nebo prostě, že si budu platit pak zuby. Jmenuji se Kateřina Klinderová, je mi 26 let, mám 183 cm a 73,5 kg. Chtěli jsme, aby každá holka na sebe vymyslela nějaký velký trest, který ještě nejtěžší chvíli bude motivovat, aby z toho neuhla. Chcete mít podíl? Proč jen 20? To má být trest. Vy na mě chcete vydělat, ale já toho z toho neuhnu prostě, jako, když to dostanu, tak to prostě dostanu, udělám to, nazdar, čau. Když to vzdám, tak vám, kluci, dám 30% ze své firmy. Okay. Dobře. To na dvou kamerách. Donutíme tě to zdát. Různý typy, no, jako, že to je zajímavý. V té Bratislavě jsme měli vlastně holky, které si myslím, že si umím představit, že by byly v jedné váhovce. Tady uskutečně je třeba problém, že je fakt lehoučká, podle mě. Že musela se jí zeptat, kolik váží, ale podle mě musela přibrat třeba 8 kilo svalu. Prostě byla by to doku reality show, kde sledujeme tvoji cestu, tvoje strasti, slasti, proměny a výkřiky nahoru a dolů, tak jak to máš celý život. Že fakt bude to srať, že prostě budeš si zase na trénink a ty máš možno iné a pár ruky si zrovna chcela predávať, ale prostě treba tam... Je to o tý oběti. Je to hodně o tom, že budeš ma niekedy na tom nervy, bude ti to na druhé strane baviť niekedy a niekedy ti to bude srať, že prostě, lebo na druhé strane budeš mať zase v hlave to, že keď dneska nepojdeš na trénink, ale tvoja soutoška išla, vieš. A budeš to mať stále v hlave, že tak vlastne to sa nedá ošidiť. To je niečo, čo sa nedá proste ošidiť strašne. Ďalší casting. No. Takže koho sme vybrali, vám nemôžeme povedať, lebo to sami nevieme, ale máme tipy. Ďalšie favoritky a tipy. Takže sa môžete tešiť na... Super iný to je, kdyby sa nechal úplne akože Slovensko bolo niekam a Česko je úplne na druhú stranu. Ne akože ty bratři, slash bratia, ale sme iní. Jo. A je to fakt úplne iná energia. No, no, zupa. Fakt super. Samozrejme Slovenky lepšie.